Takže další z těch velkých duchovních, náboženských duchovních směrů, které ovládají lidská srdce, se nazývá buddhismus. Tedy hnedka na začátku se ocitáme v situaci, která je zatím úplně jiná než u těch dosavat probíraných nebo než u nás u křesťanů. Někteří teologičtí a filozofičtí myslitelé se totiž domnívají, že buddhismus není náboženství, ale že je to jakási směs duchovních, asketických, filozofických a psychologických pouček, která má některé náboženské prvky, používá náboženské prvky. Nejdřív musíme trošku do historie. Buddhismus vzniká zhruba 500-600 let před naším letopočtem. Je tedy starší, než je zákon, který Mojžíš přijímá na hoře Chorebu. Samotný buddhismus v celkové koncepci vychází z těch ideí hinduistických, o kterých jsme hovořili před týdnem. A i tam jsme si říkali, že se nejedná o nějaké ucelené náboženství, nýbrž o jakýsi konglomerát duchovních směrů, který uctívá jednotlivé indické bohy, Višňu, Rámu, Krišnu. A jaksi byl spojen spíše v jedno, až působením britské navlády, která dala jaksi ten souhrnný název hinduismus. Samotný Buddha se narodil jako královský princ v jednom království na severu dnešní Indie. Jeho matka královna, když ho čekala, měla živý sen, že do jejího boku vstoupil stříbrný slon. Musíme si připomenout, že hinduisté sice jako nejposvátnější zvíře uctívají krávu, ale mají ještě několik zvířat, kterým připisují magickou moc a jedno z nejvýznamnějších je právě slon. Brahmánští kněží, tenkrát tam jiní kněží nebyli, královně vysvětlili, že tato symbolika stříbrného slona znamená, že syn, kterého čeká pod svým srdcem, bude mít zvláštní vyvolení, že buď se stane vládnoucím králem, a nebo že bude Budhou, to znamená osvícením. Slovo Budha se do moderních jazyků překládá jako osvícený. I když tedy z důvodu tedy té nauky buddhismu tohoto prince jmenoval Sirkyach, všichni jak si označují tímto starobylým slovem sankrtu Buddha osvícený. Chlapec se narodil a jaksi v intencích toho, co mu jeho matka vypravovala, rozhodl se, že nechce být králem, ale že chce přijmout vyšší formu života a že chce být osvícený a hledal tedy formu osvícení. Buddhismus vychází tedy z indických tradic, zná tedy karmu, převtělování duší a zná tedy tu cestu postu. A tento princ, aby mohl přijmout osvícení, koná velice těžká cvičení askeze. Víte, pro nás, pro křesťany, ta askeze východu je někdy nepochopitelná, je teda nesrovnatelně intenzivnější, než je askeze křesťanská. Možná, že jste třeba viděli obrázek, někdy to zachytí novináři, nebo tak Inda, který má přivázanou ruku ke klacíku, má ji takhle pořád zvednutou a protože s tou rukou vůbec nehýbe, tak on je normálně, že ta ruka, protože se nehýbe, tak to svalstvo už je úplně tedy
vyžile, takže to je spíš jenom takový pahýl. A oni ho uctívají jako svatého muže, protože koná veliké odříkání a pokání. Takže tam v tom prostoru Indie to není zas taková výjimka toho, čemu se Evropané jako podivujeme. Sám Sirkiahu koná velice intenzivní skutky sebeovládání a pokání, koná veliké posty. Dokonce se mu stalo, že při jednou z nich málem umřel. Ale všechno to tedy jakýsi přežívá a stále se jako necítí, že by nějakým způsobem cítil, že je boží vyvolení. A tak se rozhodne, že si prostě sedne pod nějaký strom a bude tam sedět tak dlouho, dokud nebude vyvolený a osvícený. A pod tím stromem poznává, že byl vybrán a že je osvícený, že je Buddha. Jak na to přišel, to je jeho vnitřní literní zážitek. Zvenku se to nedá žádným způsobem nějakým jak si doložit. On prostě najednou vstal a řekl, já jsem ten, který přijal právě teď osvícení a jsem Buddha. A začíná shromažďovat první žáky a hnedka na začátku má zvláštní sen, kde se mu zdá, že postupně navštíví člověka starého, nemocného, potká mrtvolu a nakonec potká mnicha konajícího veliké pokání. Je mu vysvětleno, že toto zjevení znamená, že i on, byť osvícený, musí projít všemi stupni lidského života, že tedy musí posítit utrpení a hlad, musí pocítit nemoce a nakonec, že také i on zemře. A že ale tady v tom je možné určitá očista, to je právě to poslední zjevení, ten mnich konající pokání a sebezápor. Jeho to jaksi vnitřně utvrdí v tom poslání a začíná veliké hlásání a on vychází, jak už jsem řekl, z těch ideí hinduismu, tedy převtělování, karma, a i když on buddhismus to vykládá trošičku jinak než hinduismus, ale ten ideál je stejný a on začíná šířit to své náboženství, začíná ho šířit z Indie dvěmi směry. Začíná ho šířit na východ a začíná ho šířit na sever. Na sever ho šíří do Číny a na východ do těch zemí, které teď říkáme Indočína. To je ten druhý výběžek z toho velkého světadílu Asie, kde taky jsou státy například Kambodža, Vietnam a další. A on tam šíří ty ideály buddhismu, které vlastně v podstatě jsou ideály hinduistické, ale on je prohlubuje ta forma toho mýté míru milovnosti, že je přivedena k úplné dokonalosti. A hlavní důraz klade právě na to, co později osloví Evropu, na to sebezdokonalování vnitřní koncentrací. Symbolem buddhistického duchovního života se stává ten postoj, kterému se říká lotosový květ. To je ten postoj vlastně, tak jsou všechny Buddhovy sochy dělané. Ten postoj takové toho sezení na dřepu s těma skříženýma nohama. To je základní postoj. No a potom k tomu přicházejí ty další prvky. Tady k tomu postoji třeba patří to, že oni pak jako roztáhnou ruce ještě a tak dále. Takže celé to cvičení tělesné má vést k očistě ducha, že duše je prostě oprostěná od všelijakých starostí a člověk se koncentruje na své nitro, z kterého se snaží vyndat všechno, co ho rozrušuje, co ho trápí, co ho bolí a mít toto
nitro očistené pro dobro, protože jen kdo má naprosto čistě nitro pro dobro, může vstoupit do té nirvány. Takže tady ten systém jenom čistého života, který může vstoupit do nirvány. Buddhisté zakládají kláštery, oni rozšiřují to oranžové roucho, takže teďka to oranžové roucho mnichů, co znáte třeba z různých obrázků nebo z různých cestopisných filmů, tak se stává symbolem mnichů. A oni většinou ty jejich kláštery nepřijmejí už dospělé muže, ale už každá rodina podle nějakých jejich znamení poznává, že některý z těch chlapců je vyvolený a už jako v malém, velice mladém chlapeckém věku ho odevzdávají tomu klášteru. Ten kluk tam vyrůstá v tom prostředí toho odříkání, toho buddhismu v tom oranžovém rouchu. Otázka je, nakolik to dítě teda je pak sformováno, takže když už je tam v dětství, takže vlastně to přijímá jako způsob vyvolení. Možná, že ten kluk má vlohy na něco jiného, ale prostě už není cesta jinam. Prostě jak jednou přijme to za vyvolení a ten oranžový oděv, tak prostě už je tím celý jeho život jaksi nasměrová, není pak už pro něho jiná cesta. A oni vlastně ani neuvažovají o možnosti, že by z toho kláštera mohl odejít. Tak to je ten směr na východ. Na západ se dostává buddhismus jenom do oblasti dnešního Afghánistánu. Byl tam velice živý. Víte, že v tom Afghánistánu, tam v těch údolích, které jsou nyní teďka víceméně pouští, byly ty obrovské sochy Buddhy. Možná, že jste zaznamenali, že v tom roce 2003 ty zuřiví talibanci dvě ty sochy zničily. Ty sochy byly vysoké přes 20 metrů. Oni je obložili výbušninama a odpálili je, ale ty sochy byly vysekány v tak kvalitním materiálu, že samotné ty sochy se nerozsypaly, ale byly poničeny třeba obličeje nebo detaily toho jejich oblečení. Ty sochy byly zapsány v UNESCO jako světové dědictví, takže to byl vlastně takový nenahraditelná ztráta, že ten Taliban poničil celou řadu těchto naprosto nenahraditelných tisíce roků starých nějakých prostě uměleckých předmětů. Tak toto je vlastní buddhismus. Buddhismus neuznává žádné bohy. Proto někteří filozofové a teologové nepovažují za náboženství. Hinduismus má sice nirvánu, ale má ji doplněnou těmi bohy. Višnou, Ramou, Kršnou. Buddhismus nemá absolutně žádný božský život. Ten má jenom nirvánu. Což znamená, že to je svým způsobem jenom přirozený život. Spojení prostě s původem života, takovým naprostým rozplynutí se v nic. Rozplynutí se v nic, nebude žádný soud, nebude nic, není žádná bohoslužba. Ano, to je prostě opravdu víceméně psychologicko-filozofický směr. Druhý rozmat buddhismu nastal ve chvíli, kdy buddhismus překročil své historické hranice a dostává se dál do Evropy. Bylo to dáno hlavně tedy rozvinutím světového obchodu, rozvinutím turistického ruchu a největší rozmach začal v polovině, v 50. letech v Evropě. Evropané měli jakýsi impuls, buddhisté měli svoje vlastní království a to byl tam ta oblast kolem těch krásterů Velhase a tam to Tibet. Tibet to bylo vlastní, to se řídilo náboženskými úkony. V Tibetu stály tři vyvolení, nejznámější z nich byl Dalai Lama a když Číňané Tibet vojensky obsadili,
neuznali tamnější duchovní vedení té země. Dalajláma prchá, protože mu hrozí trest smrti, že bude popraven, tak prchá do Evropy. Evropa je jaksi vyburcovaná spíš z otázek vojenských, tak tady jsou rozpínavosti Číny. Dalajlámu přijímá, on jezdí z jedné země do druhé. To už všichni znáte, jak kolikrát byl pozvaný do Prahy, že? A budí to obrovský zájem Evropanů o ideály buddhismu. Dalajláma se stává takovou figurkou, víte, jak ty Číňané na to strašně reagují, že když ho oficiálně byl přijat na Pražském hradě za prezidenta Havla, na Čeština okamžitě uvalila embargo na o nějaké obchodní záležitosti s Českou republikou, že oni jsou velice citliví, ty Číňané. Víte, že týká v dnešní době ve výročně obsazení Tibetu se v mnoha městech na radnicích vyvěšují tibetské vlajky, že stále se z toho naprosté politikum, ale každopádně to probudilo zájem o ten buddhistický život v té symbolice toho posedu lotosového květu, v té nirváně a takový ty evropští zbohatlíci nebo lidé, kteří touží po něčem senzačním, odjíždějí tam do těch buddhistických klášterů a třeba si tam jako zamluví třeba čtvrt roku po pobyt a ty tam pobývají a myslí si, jak si je to dobře, že tam sedí na bobku a meditují nad mističkou hlíže. Některým to opravdu pomáhá a zajímavý je, že jeden z našich nejpřednějších miliardářů buddhismus přistoupil aspoň, říká, že se stav buddhistou, má doma ve své přepichové rezidenci buddhistickou svatyňku, kde denně medituje v tom posedu o té rýži a prostě tvrdí, že mu to pomáhá se koncentrovat na ty praktiky surového podnikatelství, které pak normálně v dalších podniká. Tady je ta trošičku taková otázka. Otázka potom je, jestli evropský duch, který je přece jenom koncentrovaný, vychovávaný v křesťanském pojmosloví, to znamená vědomí osobního Boha, vůbec to všechno, co lidi mají povědomí, že je nějaké desatero a tak dále. Jestliže evropský duch, i lidi, kteří třeba se nepovažují za křesťany, ale podvědomí ho mají, jestli je schopen v těch klášterech vůbec to prožít, to buddhistické. Všeobecně se v psychologii a v lékařství říká, že Evropan, který by se opravdu ponořil do buddhistické mystiky, přivedeno až k absurdům, se zblázní. Že ono to převtělování duší není jenom otázka těch postojů. Tam jsou ty okolnosti, tam se zapalují ty tyčinky voňavé, že jo, a konají se další cvičení, takže ten evropský člověk je vlastně určitým způsobem pod vlivem drog tam v těch klášterech, že? Takže kdyby někdo z vás měl tolik peněz, že nevěděl, co s nima, takže jednou stráví dovolenou drahou v nějakém buddhistickém klášteře. Samozřejmě nesmí se jednat o 14 dní, musí to být, dejme tomu, toho půl roku. Tak si s tím nezahrávejte. Není to zase taková sranda. Sranda je doma, když přijdete unavený z práce, si sednout a koncentrovat se. Ale to zná i křesťanství a nepotřebuje k tomu sedět postoj lotosového květu. I křesťanství zná duchovní cvičení, exercicie a další prvky extáze, které pomáhají člověku jak si koncentrovat, uvolnit se z toho napětí všedního života. Ten buddhismus pro svůj duchovní život absolutně nepotřebujeme. Takže to je druhá forma buddhismu, která se nejde ale nějak jaksi zachytit, kdo je tedy v té Evropě buddhista,
jestli je to jenom takový módní postoj nebo opravdu přesvědčení. Takže u stoupenců buddhismu je to rozpětí až vyvolávající úsměv. Ty mírní říkají, že buddhistů je 380 milionů, ty horliví říkají, že jich je 800 milionů. Takže vidíte, že ten rozkvit je poměrně velký. Tak to je další náboženství, které ovládá velkou část světa, celou tu jihovýchodní Asii, a které je módním náboženstvím i ve vyspělých zemích euroatlantického prostoru, to znamená Evropa, Amerika. Buddhismus se prakticky nevyskytuje v Jižní Americe a Africe. Tam prakticky neexistuje. No a dáme tomu něco, přidáme naše křesťanské. Pán Ježíš v různých svých promluvách se nazývá, přijímá určitá označení. Víte, že Pán Ježíš se považuje za třeba pastýře, dobrého pastýře. Při jedné příležitosti, bylo to v závěru Ježíšova učení, na otázku apoštola Filipa odpovídá Pán Ježíš, já jsem cesta, pravda a život. To Ježíšovo já jsem cesta můžeme brát, chápat, že Pán Ježíš je ten, který nás vede. Tedy rozšířeně to slovo cesta, já jsem ten, který vám ukazuje, jak žít, aby váš život měl hodnotu tady na zemi a abyste došli k tomu cíli, pro který člověk byl stvořen, tedy setkání s Bohem v ráji. Já jsem pravda, to znamená, ta cesta je pravá a není jiné možné cesty, aby lidský život byl ušlechtilý a aby splynul s tou velikou chvílí, kdy budeme pozváni do Boží blízkosti v ráji. Tedy ne nějaké splynutí, ale můj konkrétní osobní lidský život bude konkrétně osobně pokračovat na věčnosti. Tedy žádné splynutí, žádné rozplynutí. Zůstanu osobou, která bude žít v tom novém rozměru nekonečné věčnosti. A to je ten život. Já jsem život, jenom tak, kdo žije, bude mít život věčný. Takže to Ježíšovo vyjádření, já jsem cesta, pravda a život, v těchto třech slovech nám Pán Ježíš říká, já jsem ten, který vás učí dobře životem, můj život, moje cesta je pravdivá, není jiné cesty k dosažení věčného života a já jsem ten život, ke kterému směřujete. Kéž by pro nás tady to vyjádření konkrétního lidského života, konkrétní budoucnosti a to, že vždycky zůstaneme osobou, že se nerozplynujeme v nějakém bezbřehém nic, je upevněním naší víry. Takže si ještě jednou řekněme to slovo Ježíšovo, já jsem cesta, pravda a život. A připojme si ve svém srdci, já jsem osobnost, osoba, která chce jít cestou Božího zjevení, protože to je pravá cesta a já jako osoba, projdu-li dobře tuto cestu, budu jednou v Boží blízkosti na věčnosti. A tím se lišíme od všech těch východních neurčitých náboženstvích.